Krásný den, milí diváci. Dnešním hostem je astrolog Robert Policar. A vlastně Robert už ho určitě znáte, je to astrolog, vykládá sny, dělá předpovědi podle majského kalendáře. Doufám, že to říkám všechno správně. Ano, ano, ano. A má pro nás nachystanou předpověď z hlediska astrologie a majského kalendáře na měsíc březen. Tak, na březen se moc těším, jako i já vlastně už několik měsíců zpětně, protože březen, jak to vypadá, bude jeden jakoby z nejkrásnějších měsíců tohohle roku. A takže si od tohoto času slibuju velký posun vědomí a mnoho zázraků a mnoho milosti, zvlášť pro lidi, kteří jsou duchovně jako otevření a praktikující, tak mohou zaznamenat velkou pomoc zůry. Pro lidi, kteří vlastně jsou příliš nohama na zemi a vlastně tu úroveň duchovní odmítají, tak to mohou mít zbytečně o to těžší, protože ta stinná stránka archetypu ryb mohou být i větší deprese, závislost na alkoholu nebo na jiných látkách, jako forma úniku od toho těžkého jakoby žití tady na zemi. Ale pro lidi, kteří vlastně jako cesty k sobě sledují, tak tam většina lidí právě jsou otevřený téhleté dimenzi života, tak ty můžou právě zaznamenat odměnu. Jo, odměnu v podobě různých silných zážitků ve snech, synchronicit, pomoci od lidí, od kterých by to ani neočekávali. Je to jeden z nejkrásnějších časů, jakoby nejen v tomto roce, ale i jakoby v delším časovém úseku, jako v desetiletích. A myslím si, že to může být taková jakoby spruha po tom tlaku, ve kterým se vlastně jakoby společnost ocitáme už jako víc než 2-3 roky. Takže je to způsobeno i jako tím, že během března nastane konjunkce mezi Jupiterem, Neptunem a Sluncem. To bude i tak nějak těsně pár dní před jarní rovnodenností, kdy bude ohlášen nový začátek, nový astrologický rok. A vzhledem k tomu, že vlastně v únoru začal i čas vodního tygra, takže vlastně podle čínské astrologie se ocitáme v čase vodního tygra, kdy máme právě překonat různé strachy, tak v tomhletom nám bude velkou oporou právě síla, která nám přijde z hůry, ze zdroje. A doporučuji se právě tento čas věnovat hodně modlitbám, zpěvu, afirmacím. Zároveň ti, kteří jsou příliš hrdí a neumějí si říct o pomoc, tak ty bych požádal, aby zkusili změnu, aby se naučili si říkat o pomoc, protože to je určitá forma pokory, protože člověk sám všechno nezvládne a o tu pomoc si umět říct, to je pro některé lidi opravdu velmi těžký a tady se nám nabízí právě velká pomoc, když jí budeme otevření. Vlastně do 7.3. je čas opice, který se táhnul už vlastně od konce února. A vlastně začíná období ještěrky od 8.3. do 20. března začíná čas ještěrky, který je rovněž velmi, velmi snivé jako znamení ryb. Takže síla snů může enormně, jejich síla může vystupňovat se a může docházet k různému léčení právě jakoby skrze snění. A mnoho lidí může mít zážitek i jako zkušeností s lucidním sněním, prorockých snů,
jde o to se jenom naučit žádat ty sny o pomoc každý večer. Možná by to bylo dobré cvičení pro celý březen, každou noc, kdo na to není zvyklý, požádat sny, ať nás léčí, ať vléčí určitou oblast, na které dlouhodobě pracujeme. Výrazná konstelace je právě Jupiter-Neptun v rybách, kdy vlastně se setkává starý vládce ryb s novodobým a tato konjunkce zvýrazňuje právě všechny dobré kvality tohoto znamení. A jediný stín je právě jakoby se týká spíš lidí, kteří v duchovní síly a v přesahy nevěří nebo s nima nemají zkušenost, tak pokud budete mít vedle sebe člověka, který začne mít strachy z nějakou iracionální strachy, který vlastně nedávají vůbec smysl a budou lidi unikat do alkoholu, tak je dobré jim se snažit pomoct, jo, protože v tom čase pravdu je to o tom, že se vlastně všichni máme propojit v jedno a vzpomenout se na to, že jsme všichni jedno a též vědomí a že není rozdílu mezi námi a jinými lidmi a že co nevidět se můžeme stát nebo nemůžeme někoho soudit, protože v tu chvíli se můžeme jednoho dne dostat do stejné situace jako oni. Takže vzroste soucit. Dá se říct, že vlastně březen bude pro lidi, kteří na sobě pracují, příznivější a třeba pro lidi, kteří odmítají práci na sobě, to může být takové drtivější třeba, nebo chápu to dobře? No, není to úplně jenom o té práci o sobě, je to spíš o tom, že lidi, kteří jako jsou spousta lidí, kteří na sobě pracuje, ale nevěří v nic vyššího, nic, co je přesahuje, věří jenom čistě jakoby v sebe a v nic jiného, tak ty to můžou mít těžší, protože se vlastně okradou o tenhle ten zdroj pomoci, který je nabízen. A lidi, kteří vlastně jako si třeba neuvědomí přítomnost jakoby nějakých jako vyšších sil, jako jsou třeba anděle, různí mistři, bytosti z jiných sfér, jo, nebo čistě jenom Boha, ducha, přírodu. Jo, tam je úplně jedno, jako, co si za to kdo dosadí, jo, nebo vesmír. Jo, ale pokud prostě někdo jede čistě jenom přes svoje ego, jo, přes svou osobnost a všechno zvládat jenom sám, a tak vlastně neuvidí tuhle tu pomoc, nedošáhne na ní vibračně a tudíž to bude mít těžký, protože vlastně všude uvidí jenom jakoby to, že ten svět je šílený. Jo, jo, že vlastně tam se někdo zbláznil, tenhle ten má deprese. Jo, vlastně v tom světě, jakoby, kde není duch, tam může být právě ta deprese a smutek a únik do závislostí, které vlastně jakoby, jsou tím útěšným prostředkem pro to, jak vlastně zvládat tu realitu. Pro lidi, kteří vlastně duchovně pracují a věří, že celá ta kolektivní transformace má nějaký význam, tak konečně se jim může potvrdit, jo, v nějakém jakoby prožitku, ať je to třeba ve snu nebo v životě, nebo vůbec jako začnou uvidět takový to svítání toho, že za prvý začne ta nový astrologický rok, vlastně vstoupíme 20. března v znamení Berana, a začíná nová spruha, nová energie. Ale to předtím je právě ta pomoc z hůry, jo, ta pomoc, o kterou třeba lidi prosí, aby se něco změnilo, aby jsme dostali sílu, tak ta síla přijde zevnitř. Jo. Je to vodní element, který by vládnul vodnímu elementu, takže ta pomoc přichází jako přímo do duše. To znamená, že svět se třeba nemusí tolik jakoby měnit jakoby v té podobě, že by třeba v televizi ohlásili, že je všeho konec a že už to nebudeme řešit, ale jde spíš o to, že vlastně člověk vlastně najednou třeba objeví sobě takovou vnitřní sílu, že vlastně tohleto všechno bude brát už s nadhledem a s pochopením a soucitem k tomu slabšímu, jo, jako k tomu nedovyvinitujímu, jo, že vlastně velká síla archetypu ryb, který bude vlastně v tenhle ten čas velmi silný, je právě
v tom, že dokážeme soucítit i s, jako se všemi druhy vědomí, a ať je to sebemíň vyvinutý, jo, jako ať je to sebemíň srdeční. Jo, my pochopíme empatickou, jo, kvalitou jakoby všechno, jo, protože se dokážeme víc cítit, to je právě doména ryb, že lidi ve znamení ryb, nebo kdy mají ascendent lunu, tak dokážou se hluboce vcitovat do všeho živého, jo, ať je to příroda, zvířátka, rostliny, vesmír, lidi, kteří jsou třeba na tom špatně. Ten soucit tady bude přítomen, samozřejmě bude přítomen víc pro lidi, kteří tomu dají průchod, kteří si to uvědomí. A proto doporučuji hodně žádat sny a život o pomoc a zároveň pomáhat druhým kolem sebe a vnímat se jako celou tu rodinu, jo, protože vlastně ve své podstatě není rozdíl mezi jako lidmi. Jo. Je to vlastně tenhle ten měsíc si můžeme uvědomit to, že opravdu je tady jedno velký vědomí, který se promítá do různých forem, a ty formy jsme my, a až zemřeme, tak můžeme se stát zase úplně jinou formou a můžeme prožívat příběh, který je teď třeba vedle nás. Jo, takže jo, je to možná teď jako těžko uchopitelný, ale vlastně zroste ta schopnost vnímat boží jednotu ve všem a to nám otevře srdce a zároveň vlastně to rozpustí vlastně ten tlak, který vlastně jakoby už 2-3 roky Saturn, Uran vlastně je tady jako přítomen, tak vlastně jakoby přijde taková vláha zevnitř. Jo, je to vlastně jako to, že člověk ucítí, že to zas není tak hrozný, protože ucítí tu podporu z duše. Jo, a vlastně je dobrý se zaměřovat na vytváření toho nového světa, jo, toho nového jakoby vědomí, který vlastně vytváříme tou kvalitou vědomí, kterou máme teď, protože nic než teď není. A takže my, když se napojíme na zdroj jakoby pomoci a sjednotíme se s ním, tak začínáme vytvářet i nové podmínky pro budoucnost, jo, kterou tvoříme my tím, jak si zvolíme jako to, jak se cítíme. Jo, a vzhledem k tomu, že jsme ve vodním měsíci, březen tam převahuje vlastně až do toho jarní rovnosti jako hlavně voda, takže první 2/3 je o živlu vody. A tentokrát se zaměřím právě na to znamení ještěrky, který je činný od 8. do 12. února, kdy vlastně zesílí sny, zesílí příroda a zesílí vlastně ta sounáležitost s přírodou. A to všechno může mít extrémně pozitivní vliv na tu další budoucnost. Jo? A je dobrý se právě jakoby zbavit toho nastavení, jo, ve kterým jsme třeba byli jako zvyklí žít. Jo? Protože tady ta úleva může ve velké míře přijít. Je jen důležitý vlastně proto udělat prostor. A ještěrka je spojená hodně i s lesy, jo? Vlastně jakoby s šamanismem, s moudrostí přírody, s živly, takže je dobré jako opravdu se snažit o to, aby jsme ten život dali do rovnováhy, abychom posílili svoje fyzické tělo, aby jsme častěji cvičili, aby jsme vlastně ty duchovní síly, které přijdou, dokázali zpracovat a integrovat do svého fyzického těla, abychom posílili vztahy, na kterých záleží, aby jsme spíš pracovali na hloubce a intenzitě vztahů, než na vlastně jakoby nabírání kontaktů a vlastně uvědomit si, že vlastně je lepší kvalita než kvantita a pracovat na vztazích, na kterých opravdu záleží, ale zároveň se můžeme otevřít i jakoby bytostem, který jsou mimo rámec té lidské rodiny, a můžeme prosit anděly, možná i jiné bytosti k tomu, abychom vlastně tu transformaci, kterou teď procházíme, prošli hladce a zároveň i si ji užili, jo? Protože ta milost tady vlastně v tom březnu bude přítomna,
spousta lidí, kteří udělají kroky k tomu, aby třeba šli k nějakým terapeutovi, nebo šli za nějakým šamanem, nebo šli za nějakým léčitelem, nebo sami šli do přírody a vlastně udělali práci na sobě, tak ten efekt tam bude velmi rychlý. Jo, to byl ten rozdíl mezi únorem a březnem. Jo. Dá se říct, že teda v březnu je nám ta pomoc vlastně nabízená jako víc, je nám jako víc blíž? Určitě, jako kdyby se na nás lil takový pohár milosti a ten, kdo se vlastně jakoby na něj, jako kdo ho bude chtít vidět, ho uvidí. Jo, ale potřebuje vyprázdnit svůj pohár, takže je potřeba opravdu rozvinout vnitřní ticho, utišit svůj vnitřní dialog a nechat se jakoby prolnout tím duchem, jo, tou vodou toho ducha, jo, prostě udělat prostor, jo, jakmile člověk začne, no tak teď by se to mělo uvolnit, tak kde to je, jo, a vlastně nedá tomu prostor, jo, tak se nic nestane, jo, je potřeba opravdu jít do přírody, jo, tam si sednout a aspoň třeba 20 minut nebo 40 minut sedět a jenom naslouchat a uvolňovat tělo k tomu, aby přijímalo ty vibrace, který tady vlastně budou přítomní a lidi můžou pocítit i větší kontakt právě s přírodou, s přírodními bytostmi, s duchem, s anděly. Je to jenom o to si požádat. Jo, ale kdo nepožádá, nebude mít. Takže samozřejmě lidi, kteří tomu jako přistupují se skepsí a těmhletěm jako zázrakům ducha, jo, a vlastně nevěří milost, nevěří v tom, že přijde něco jen tak zadarmo, tak samozřejmě si to takhle nastaví a nic nepřijde. Je potřeba vlastně opravdu si nechat pomoct, protože ta pomoc tady je a je tady pro všechny, jo, vlastně stejně. A ty podmínky jsou vlastně velmi výjimečný. Jo. Jako řekl bych, že ta leta jako jarní rovnodennost, vlastně nebo ten týden před tu jarní rovnodenností a je už od 1. března vlastně celý ten čas je jako nabitej energií. A vlastně kdo chce udělat posun a vlastně udělat nějaký kvantový skok ve svém vědomí, tak březen je úplně nejlepší čas a na základě tohohle měsíce pak může stavět úplně jakoby novou cestu. Jo, takže tady se jako nabízí jako úplně jako obroda, jo, nějaká jako regenerace jakoby po všech stránkách. A vlastně sny budou velmi činný od toho 8. až do konce měsíce, protože vlastně po ještěrce jako nastává období pohybu, jo, které je činné od 21. 3. do 3. dubna. A pohyb, stejně jako ještěrka, to jsou dvě znamení, které jsou velmi vhodné pro snění, pro vlastně jakoby vnímání těch jemnohmotných těl a pro práci na jiných úrovních. A zároveň v té poslední třetině vlastně měsíce března doporučuji opravdu jako využít vlastně to blahodárno, který by mělo přijít v tom, jo, v těch prvních dvou třetinách už měsíce a opravdu dělat změny v životě, jo, aby člověk vlastně se jenom jako nenaplnil a pak nic neudělal, jo, to vlastně nikam nevede a vlastně když už vlastně ta pomoc přijde, tak je potřeba ji uctít nějakým činem. A ta poslední část března bude o tom hledat, kam ten duch teda šel, co se teda změnilo a kde je ta nová energie. Jo? Protože březen bych řekl, že je fakt jako přestupový měsíc. Jo? Pro lidi, kteří jsou tomu jakoby citliví, těm energiím, tak to může být opravdu jako kvantový skok. A od toho března dál to může být úplně jinak. Jako můžou se stavět nový základy. Jinak, dobře, to zní dobře, jo, březen. Na březen se těším moc. Já jsem si tam ještě objednal nějaké terapie, jo, hlubší, a protože jsem vlastně, jako, jak říkám, tenhle ten čas bych rád uctil nějakým jako silným prožitkem, takže sám jsem se tam naplánoval nějaký praxe a osobní, a takže určitě bych to doporučil všem svojí vlastní jako formou a jako naplánovat si aspoň jeden víkend nebo něco pro to, aby se člověk jako s tím zdrojem dokázal propojit
na nějakých hlubších úrovních, aby si tam postaral člověk o nějaký zážitek, na který nezapomene. Jo, je tam všechno pro to, duchovní aby se ta zážitek, změna... myslíš? No, může to být duchovní zážitek, ale on může mít vlastně jakoby přesah úplně jako do běžného života, protože duch je to, co je přesahující a vlastně hmota je jenom součást toho ducha. Jo, vlastně jakoby duch tu hmotu ne, jako... jako překonává, vlastně dalo by se říct, že úroveň hmoty je součást ducha, jo, která, ten duch je jakoby ještě jakoby za tou hmotou, jo, on jako není mimo hmotu, on je jakoby skrze hmotu a vlastně a za ní, jo, je to vlastně jako to, co vidíme, je jenom vlastně určitá vlnka toho, co ten duch dokáže projevit, jo, a vlastně chápu dobře, že tedy jakýkoliv zážitek, který pro nás bude silný, inspirující, něco takového si naplánovat? Určitě si naplánovat nějaký pobyt v přírodě, ať je to Vision Quest, ať je to nějaká ceremonie, ať je to meditace v nějakém centru, ať je to prostě jenom chůze v lese, ať je to pobyt o samotě, jo, nebo pobyt, jako příroda už bude jako sílit, jo, takže možná doporučuji být víc venku, než někde jako zavřený, ale třeba pobyty ve tmě, nebo jakoby tam, kde člověk opravdu bude mít prostor a čas se jakoby propojit s něčím, čemu věří už díl. Jo, a lidi, kteří to takhle ještě jakoby jsou třeba na začátku, ale mají tam upřímnou touhu vlastně něco poznat, protože spousta lidí vlivem zkušeností během těch následujících 3 let změnilo třeba svůj postoj k mnoha věcem, tak tam to může být taky velmi rychlý. Tam jako, když bude upřímná touha se spojit s něčím přesahujícím, tak je úplně jedno, jestli ten člověk na začátku nebo na konci cesty, jo, tam milost může být tak silná, že vlastně jakoby i člověk, který teprve začíná, tak může přeskočit mnoho úrovní. Jo, a vlastně jako, může to být vlastně jako úplně jako větší skok než u jeho spolubližních, který se třeba něčemu věnou 5 let, pokud ta zkušenost bude upřímná, tak vlastně ten duch jako nerozlišuje vlastně vůbec, jako jestli nepočítá, jako jestli někdo dělá 5 let nebo 10 let, důležitý je s jakou intenzitou a upřímností vlastně jako vlastně člověk jako by tu pravdu hledá a pokud je to upřímný, tak ta odměna bude větší. No. Já jako samozřejmě, jak jsem mluvil o tom řesnu a je to vlastně takový jako duchovně orientovaný, tak to mění i ten způsob toho, jak normálně mluvím. Jo, trošku mě to odvezlo jako jiným směrem, ale opravdu, abych to shrnul slovy, tak je to výborný čas pro snění, výborný čas pro meditace, výborný čas pro uvědomění si milosti života a pro praxe, modlitba, meditace, práce ve skupinách, odpuštění, přijetí a bezpodmínečná láska. Všechny tyhle ty témata budou velmi silný. A jako samozřejmě, kdo to vyrovnává, jo, tak to jsou lidi, kteří tyhle ty věci už jako přestali v ně věřit, přestali vlastně věřit ducha, to je vlastně to nejhorší, co se může jako stát člověku, že přestane věřit ducha, tak vlastně tam pak můžou být právě ty stinný aspekty ryb a to je vlastně jako jo, prostě jako šílenství, deprese, nesmyslnost bytí, nemoce, prostě zánět, jo, prostě jako úplně, úplně jako opak, jo, ale to čeká jenom ty lidi, kteří odmítají věřit něco přesahujícího. Ty lidi, co mají, a je to jedno, jestli je to příroda, jestli je to vesmír, jestli je to duch, jestli je to Bůh, je to jedno, jaký slovo, jakou nálepku pro ten kontakt s tím zdrojem máme, ale pokud to máme, tak to bude silný. Jo? Vlastně pokud udržeme soustavně vztah s něčím, co nás přesahuje, tak ta pomoc přijde. Jo? A jako ve formě snů může přijít. Jako, dost pravděpodobně bude mít lidí mnohem víc snů než obvykle. Tak jo. Děkujeme za inspirativní slova. Děkujeme za inspirativní slova. Myslím si, že jsi řekl hodně pozitivních věcí o březnu a jenom se tomu otevřít. Jenom se tomu otevřít, no. Vyprázdnit šálek a vlastně opravdu se nalejt milostí.
To je vlastně takový jako poselství, jo, poselství pro březen. Vypnout hlavu, vyprázdnit nitro a nechat se nalít boží milostí nebo duchem, zázraky přírodou. Jo, vlastně uvědomit si jednotu života, jo, jakoby skrze praxi. Když to člověk neudělá, nic se nestane. Jo, to vlastně člověk musí vlastně jako jít stranou. No, ale když se to stane, tak to může být ohromné léčení. Podle mě může dojít i jako v mnoha osudech může dojít k nějakému úplně jako vyléčení i třeba z nějakých nemocí prostě dlouhodobých, jo, třeba jako nejen psychických, ale i třeba i fyzických, jo, když budou pro to dobrý podmínky. Jakože ukončení ale nějakého cyklu, dá se říct. No, jako je to určitě, mně to přijde spíš jako začátek, jo, že vlastně je to spruha, na kterou třeba hodně lidí jakoby určitě čekalo, jo, protože toho tlaku bylo moc, jo, kvadratura Saturn-Uran se uvolňuje, jo, je to teď trošku volnější, takže vznikne tam taková díra a do toho se může vlít to světlo teďkon. Jo, a vlastně to nás zase nabije pro to, aby jsme jako dostali další nádech k tomu vlastně jakoby tím rokem projít. Dobrá. Děkujeme za předpověď na měsíc březen a budeme se na tebe těšit příště. Taky a přeju, ať opravdu tohle výjimečný čas nepromrhám.